Dobrý den, doufám, že nás sledujete na facebookových stránkách Rádia Wave. Já jsem Adam Vibrian a v následujících minutách vás provedu Vilou Tugendhat, kde máme být tu čest dneska. Já mám hroznou radost, že tady nějaký čas strávíme a můžeme si nějaké věci ukázat. Možná, že to nebudou minuty, ale spíš desítky minut, protože k ukázání je tady toho opravdu hodně. Pokud mi někdo nedá pokyn, abych skončil, tak já budu pokračovat, dokud to půjde. Jo? Tak pojďme na to. Právě jsme vstoupili z ulice Černopolní, usedli jsme se v horním podlaží, to znamená v podlaží, který je přístupný z ulice. A z ulice to uvidíte úplně na závěr, ten dům vypadá docela vlastně nenápadně. Je nízký, má jedno patro, je relativně široký, ale vypadá to jako taková jako drobná stavba, která není možná moc důležitá, je tam vjezd do garáže, říkáte si OK, fajn, co to asi bude. Vstoupíte sem a najednou si připadáte, jak byste se ucitli v nějakém chrámu. A je to daný několika věcma. Fantastická podlaha z travertínu, velký formáty, jako obrovská velkorysost a jenom všechno od podlahy ke stropu. To znamená, jak vstupní dveře, tak tyhle ty měkký míční okna, stejně tak skříně vystavěný, je všechno na ten plný formát. To je nejjednodušší způsob, jak opravdu docílit toho, že najednou i relativně malý prostor má neuvěřitelnou velkorysost. A je to něco, co myslím, spousta lidí nemá moc ráda a většinou proti tomu bojuje a možná, že Tugendhatovi nebyli výjimkou, říkali si, že musíme to mít, ale možná, že byli nakonec rádi, že to je, protože tomu domu to strašně pomáhá. A nahoře v tom patře je několik jako samostatných částí, dá se říct, že tady je nějaká servisní část, která obsahuje garáž a byt šoféra, potom je tady část ložnic pro manžele, Rétu a Frice a potom je tady část pro děti. A přestože vypadá to, že jsme jako uvnitř jednoho objektu, tak uvidíte, že jsou docela osamostatnění. Tak můžeme vstoupit do ložnice Frice Tugendhata. A možná, že uvidíte na všech těch jednotlivých místnostech, já přijdu až sem takhle dál, vidíte plný rozměr, že ta ložnicová část je relativně malá. Tenhle ten dům má přes 900 metrů čtverečních plochy, tak 900 metrů je opravdu dost. A teď jsme vlastně v hlavní ložnici a řeknete si taky, ale kdybychom si to měli spočítat jako proporčně na procenta, kolik má tahle ta část, tak to není moc. Jo? A to uvidíte ještě v těch dalších místnostech, že, ten, jako, že to je velmi podobný. Ale ta přidaná hodnota je v něčem jiným. Ta přidaná hodnota je v tom, že pochopitelně můžete ven, můžete na terasu, což můžete ze všech těchto těch pokojů s jedinou výjimkou. A díváme se směrem na jih a díváme se možná na jeden z nejkrásnějších výhledů na Brno, na celý historický panoráma. Vidíte, jak Špilberg, tak Petrov vlastně, celé to město leží pod váma. A tenhle ten neuvěřitelný pozemek dostala Greta jako vlastně svatební dár od svých rodičů. Tak to si říkám, to je docela dobrý dárek jako ke svatbě. Myslím si, že by to byla jako dobrá tradice, že jako rodiče dávají prostě svým dětem pozemek, tak tohle to je opravdu pozemek. Autor téhle vily je Ludwig Mies van der Rohe, jeden z nejvýznamnějších architektů 20. století. A myslím si, že ten pozemek, ta lokalita, sehrála klíčovou roli, proč on se takovýhle práci věnoval, co se měl podívat. A myslím si, že byl jako úplně fascinovaný. Říkal si, tak jo, tohleto je to místo, kde já předvedu jako vlastně tu svoji architekturu, kde já předvedu to, o co mi jde, a tady to opravdu vynikne. A to si ještě ukážeme na dalších místech, kde to bude mnohem vidět. A tenhle dům má ocelovou nosnou konstrukci, což je docela dost velký unikát. Je to určitě jedno z prvních použití u rodinného domu. A tady v tomto patře to nemůžeme moc vidět, protože na psání klientů ta ocelová nosná konstrukce je schovaná uvnitř zdí. To znamená, v té, řekněme, soukromé pobytové části to není tak jako ukázaný, jako to je ta konstrukce, ale opatrně, že to uvidíme výrazně. Nakouknout do společné koupelny manželů a řekněme si, že jsme na konci 20. let, kde hygiena má neskutečně důležitý význam, protože ještě po první světové válce spousta lidí umírala, znamená, je tady velký strach z toho, že jako pokud vlastně hygiena není na úrovni, tak to může být smrtelně nebezpečný a celá vlastně jako avantgardní architektura se snažila zlepšovat jako tyhle ty podmínky. Tak tohle je samozřejmě jako super luxus s mnoha neuvěřitelnýma detailama. Takže si chcete napustit vodu na čištění zubů, tak na to máte samostatný umyvadlo. Jestli chcete umýt ruce, tak na to máte druhý umyvadlo, aby nedocházelo k tomuhle tomu křížení. Ale mě jako architekta tady nejvíc fascinuje přirozené osvětlení, takže když se podíváme nahoru, tak zjistíme, že tady je takový malinký světlík, který je mírně vystrčený nad úroveň střechy, můžete ho vidět i z ulice. A pomocí tady těch různých nástrojů
vy můžete otvírat ty jednotlivé okna. A to je fantastický nejen pro osvětlení, ale pochopitelně pro cíčení pro větrávání. Takže tenhle ten dům je vzorně orientovaný, to si ještě řekneme, sever, jih, východ, západ. Ale když tyhle věci otevřete, vlastně tím profukuje vítr, to znamená, jsme uvnitř dispozice, ale nejsme v žádné tmavé, temné místnosti. Naopak, jo, máme pocit, jako že jsme v nějakém kontaktu s vnějším světem. A za pozornost stojí tady vlastně tenhle ten obklad, který vidíme až jako nahoru s výjimkou toho světlíku, až to uvidíme v nějakých dalších částech. Takže ne, že se skončí někde v nějaké výšce jako 2 metrů, kde je to jako hygienicky nejnáročnější a pak je třeba omítka. Ne, je to vlastně jako ty úplně jako plný výplně až nahoru. A mně se strašně na tom líbí, když se podíváme na ses, jak neuvěřitelně jemný jsou vlastně jako ty spáry toho člnění. Tak to je tady typický vlastně pro celou tuhletu vilu, že přestože rozměrná, rozsáhlá, tak má neuvěřitelně křehký, jemný, subtilní detaily a myslím si, že to tomu hrozně pomáhá. Různý druhý sprch, masážní sprcha, tady zvenku vidíme, když sedíte ve vaně, když si můžete ovládat jako špunt nebo uzavření a spousta takových jako praktických věcí. Bavíme se o roce 1929-1930, takže vlastně je to na špičkový technický vůz. U radiátoru a na ručníky, které si tam můžete dát, aby se vám vysušili, že jo, takhle přímo jako jednoduchý praktický věc. To se tady vidíte, ale jako ten plný rozměr dveří od podlahy ke stropu, dvakrát za sebou a najednou vlastně ty prostory začínají dýchat jako vlastně mnohem víc, než když by prostě byly takhle nějak částečně vzadce. Vstupujeme do ložnice Gréty a začínejte si všímat taky nábytku, protože nábytek pro Miesse a především jeho spolupracovníci Louis Reich byl nesmírně důležitý. Tady vidíme křesílko Barcelona, který vznikl plus minus ve stejné době, protože v roce 1929 Miesse dělal německý pavilon pro světovou výstavu v Barceloně. A pokud jste tenhle ten dům nenavštívili, tak vám ho doporučuji k návštěvě, stojí to za to. Je to sice replika z 80. let, ale je fantastický. A vlastně uvidíte spoustu souvislostí mezi vilou Tugendhat a barcelonským pavilonem. A tady vidíme křeslo Brno, a speciálně samozřejmě navržený prostě pro tuhletu příležitost. Opět ta samá věc, zase relativně malá místnost, ale zase se vstupem na terasu, s výborným detailem vlastně obložení travertínem i zábradlí, k tomu dodává nějakou prezenci a zase, když zvedneme trošku oči, tak najednou vidíme fantastický výhled. Znamená to, terasa obíhá kolem dokola celou tu horní část a znovu připomínám, jsme napojeni přímo na ulici, takže vlastně z ulice vstupujeme na celé tohleto plato, do kterého jsou umístěny jenom tyhle ty malé části těch jednotlivých pokojů, těch jednotlivých kajut. Tady je věc, kterou si prosadila přímo Greta, a to je propojení její ložnice a pokoje chlapců Ernsta a Herberta. Takže přestože vlastně vidíte, že nejsou zeď na zeď, mají v podstatě samostatnou svoji část, ale otevřete dvě dveře a jste tam. Ale zároveň tady taky můžete vstoupit na terasu, která tady je ještě velkorysejší, znamená z pokoje chlapců a Hany z prvního manželství. Najednou se dostanete jako ještě na větší krásný prostor, protože přece jenom jsme o 3 patra výš nebo o 2 patra výš než je zahrada. Takže tady následuje další velkorysý prostor, kde můžete trávit venku. To propojení mezi vnitřkem a venkem je nesmírně zásadní pro kvalitu této architektury. A všimněte si tady vlastně nějakého detailu, že ta věc je mírně nadkrytá, protože tohle je čistý jih, takže zároveň je to vlastně chráněný ty okna i před nějakým přesýváním a tady nějaký stín, kde si můžete sednout. A zároveň tady můžete vidět prvky nosní konstrukce, křížové sloupy, které si ukážeme dole v technickém zázemí, jak skutečně vypadají, protože zvenku jsou obalený mosazí s bronzovou patinou. Jsme v pokoji chlapců, který je trochu větší, ale je to pokoj taky pro dva. A znovu vidíme hygienické zařízení, aspoň na možnost umytí rukou přímo v pokoji, než byste museli vycházet ven vlastně do jakýkoliv koupelny. A to je jediná část, která není taky zařízena nábytkem, navrženým specifickým místem, ale zařizovala to firma Standard Jana Vaňka a očekávalo se, že možná později tady dojde k nějakým úpravám, ale je potřeba říct, že Tugendhatovi ve vile strávili pouze 8 let svého života, takže od roku 1930 do roku 1938, to vzhledem k tomu, že vila má dneska skoro 90 let, tak není moc času, že, když si to člověk uvědomí. Investujete obrovský úsilí, obrovský peníze, obrovský naděje vlastně do svého životního prostoru
a nakonec v něm jste 8 let. To si myslím, že vlastně samozřejmě je příběh, který se ve 20. století odehrál mockrát, ale dobrý na to nezapomínat. Zvlášť dnes, když se díváme na nějaké současné věci a říkáme si, ježišmarja, to takhle bude vždycky, no nemusí to tak být vždycky, ty věci se můžou měnit. Opět pohled ven a najednou vidíme, že ta terasa se nám rozšířila, takže tohle to bylo jako opravdu krásný pobytový místo. Tady momentálně dochází k drobným úpravám a předtím tady bylo i pískoviště pro chlapce. Vstoupili jsme do další ložnice Hany z prvního manželství a všimněte si detail nábytku opět navrženého mísem, tentokrát pro Stuttgart v roce 1926, tuším, a ve zmenšené verzi pro děti. To samý pořád nábytek od podlahy ke stropu, dveře od podlahy ke stropu. Jako, myslím si, že jako dokonalý detaily, klik. Tady vstupujeme do menší místnosti, jako jediná je orientovaná čistě na východ a taky nemá vstup na venkovní terasu, a to je místo vychovatelky. To znamená ta, která žila s rodinou Tugendhatových vlastně uvnitř vlastně domu, aniž by byla mimo to servisní zázemí. A tady je nádherný detail oken, který mají panty takhle zvenku. Ten důvod je, že dokážete otevřít opravdu úplně plně u těch 90 stupňů a dokážete vyvětrat, jako zase jsme u toho tématu ty hygieny, nejenom přívod světla, ale samozřejmě vzduchu a jako proudění vzduchu. Jsou tady propojený některé takové drobné prvky, jako tady tenhle ten kříž vlastně, který je přesným odrazem nosné konstrukce, vidíme ho, jak vlastně je zopakovaný na světle. Opět hygienický zázemí uvnitř pokoje. Tak. Tím jsme vyčerpali tohleto obytné patro a sestoupíme o podlaží níž do opravdu hlavní obytné místnosti a myslím si, že tam teprve začíná vlastně jako ten zázrak té vily. Tady tohleto všechno krásný, jako bezvadný, ale jako teprve o podlaží níž si myslím, že začíná to pravý, jako vlastně proč tato věc má takovouhle světovou úroveň. Jenom nakoupeme ještě do další koupelny a všimněte si zase horní osvětlení. A otevíratelný a jediný vlastně takovýhle okno, který je přímo viditelný z ulice. Takže když budete stát před domem a uvidíte tuhletu úzkou střílnu, vy si řeknete, aha, to tam je koupelna. Malý technický detail, ale docela zásadní. Tohleto je jednoduchý zasklení, což samozřejmě způsobuje spoustu problémů technického charakteru, především orosování, vlastně kondenzace vody na vnitřní straně, ale pomocí tady teplého vzduchu, který byl takový jako topení na této straně, který najdeme za každým tímhletím velkým sklem, tak dochází jako ke změně teploty, aby k tomu orosování nedocházelo. Takže i když je třeba venku minus 10, tak tahle ta věc jako velmi pomáhá. Samozřejmě je to technicky, řekněme, energeticky, finančně náročný, ale vlastně bez toho by to mohlo jenom velmi těžko fungovat. Tady celý tenhle ten oblouk z toho mléčního skla, myslím, že to ještě uvidíme na asi dvou částech tady, najednou ta jako měkká organická forma tomu dodává jako úplně jako jiný charakter, takový jako skoro, jak se dá říct, za oceánského parníku. Mně se líbí, jak to skrývá vlastně jako přirozeně ten vstup do toho domu. Takže vy, když jako vstupujete z ulice, tak vlastně ten vstup nevidíte, ale jako musíte vytušit jako vlastně z té kompozice, kde se asi zhruba nachází. Tady vlastně vidíme jeden z prvků nosné konstrukce, který, jak jsme říkali, je v tomto patře schovaný ve zdech. Tak v této části ne, u toho schodiště vlastně má takovouhle důležitou formu. A jsou tady neuvěřitelně krásný jedný detaily vlastně jako zalícování kamene s nádhernou jednou omítkou. Tímhle směrem provozní technické zázemí, na které se podíváme za chvíli, ale teď vstoupíme do hlavní obytné místnosti. A tahle obytná místnost má 237 metrů čtverečních. Tak pro představu, to si asi spousta lidí řekne, že jo, tak 237 metrů čtverečních, to už je docela slušně velký dům, tak to má tady tahle ta obytná místnost. A ona má několik různých funkcí, ale tady se vlastně jako ukazuje, myslím, jako ten jeden z klíčových mísových přínosů, že to členění je takový jako, není rigidní, není striktní, není dělený pomocí zdí. Vidíme tady, opakuju, nosná konstrukce jsou tyhle ty sloupy,
To znamená jako velmi subtilní sloupy, ocelová konstrukce. A ještě jak je jako schovaná takhle zvenku tím nerezem, tak vlastně ten odráží, reflektuje světlo, všechno možné, to si všimněte potom i na nábytku. Jsou to jako věci, které ho odhmotňují, to znamená, dělají ho ještě mnohem subtilnější, než to je. A díky tomu jako ten prostor působí otevřenější a velkorysejší. Ale takže my si můžeme říct, že jsou tady nějaké jednotlivé funkce, ale znova prostě ty funkce tak jako volně plujou v prostoru. Takže hudební salonek, částečně oddělený, ale pouze pomocí takovéhohle kusu nábytku. Všimejte si občas nahoru na závěsy, to znamená jako ty závěsy, to byl druhý způsob, jak jako vlastně tyhle ty věci trošku víc dělit, ale myslím si, že k tomu až tak často nedocházelo, protože spíš stačí jako ty velký rozměry k tomu, aby ty věci byly jako relativně kus od sebe. Takže teď vstupujeme do pracovny pána domu. A zase ve spoustě situací by to byla nějaká uzavřená místnost, nějaká prostě jako malá věc, kde jste v nějaké pevnosti, tak tady úplně ne. Tady jste, že jo, máte možnost vidět na vstup ve dveří. A tady konečně se dostáváme k části, kterou já na tomhle domě miluju úplně suverénně nejvíc, a to je zimní zahrada. To znamená, vy se díváte ven na krásné stromy, na přírodu, ale díváte se na to přes ten filtr vlastně té vnitřní zahrady. Takže jako najednou máte jednu zahradu a druhou zahradu. A ta zahrada samozřejmě každá je trochu jiná. A tohle to je jako princip, který třeba architekt Jean Nouvel úplně miluje. A vlastně snaží se to dělat pomocí třeba různých folií, různých jako vrstev a tak dále. A tady je to udělané vlastně pomocí toho prostoru. A pojďme nakouknout do jiné zahrady. Bazének na vodu pro vodní rostliny, tady naopak travertínový podklad ze spodu stopením, to znamená samozřejmě zase, jako je to, jsme v roce 1929, 1930, nějaký úplně jako jiný klima vnitřní, ale zase sklo od podlahy ke stropu, nosná konstrukce, odsazená do vnější fasády. Někteří lidi, kteří jako interpretují tuhle tu vilu, tak říkají, jako, že to není jako jenom jako o tom propojení vnitřku a vnitřku, ale je to vyloženě jako o rámování jako těch obrazů, že si tu přírodu a to město přitahujete skoro jak tapetu jako dovnitř do interiéru, že máte pocit, že je vlastně jako mnohem blíž, jste opravdu jako její součást. Jenom kvůli tomuhle prostoru, jako myslím, stojí za to, co jsem podíval. Židle Tugendhat, speciálně navržená obrna, samozřejmě jako konkrétně pro vilu. Zase subtilní rám, a ještě k tomu navíc, že vlastně na konzole prohnutí, když si do toho sednete, a ta vaše váha vlastně nějakým způsobem zapruží, zapéruje, potom se jako ustálí, to znamená, je v tom nějaký jako drobný pohyb, nějaký drobný napětí, ta věc reaguje na vaše tělo. Není to prostě klasický nábytek, který je jako pevný, ukotvený do země, ale jako vnáší to jako do toho prostoru zase jako nějaký jako prostě pohyblivý prvek. Dýha, ebenová dýha, vlastně vestavěná knihovna s trezorovou částí, s vestavěným, dá se říct, takovým pohovkou, s bridgeovým stolkem, takže zase jako knihovna, mohla by to být samostatná místnost, ale nejsme v samostatné místnosti, jsme jenom v takovémhle zálivu uvnitř tohoto velkého prostoru. Jedna z nejslavnějších věcí tady, onyxová stěna z Maroka, zakoupená v Hamburgu, pokud se nepletu, a myslím si, že skoro bych si tipnul, že její cena bude taková, že za to by se dalo postavit jako několik rodinných domů dneska. A taky si myslím, že tady určitě probíhaly nějaké dohady mezi architektem a majiteli, že jako tohle už bylo trochu moc. Jo. Prostě to jako jeden prvek, jedna věc, vlastně za neuvěřitelné peníze, ale jako myslím si, že tehdy jako míst přesvědčoval, jako opravdu to má smysl, prostě tyhle ty exkluzivní materiály, není potřeba se možná potom dávat jako strašně moc umění, ta věc si vystačí sama o sobě, podobně jako Adolf Loos vlastně o těchto věcech vždycky mluvil, ta kresba jako toho materiálu je tak fantastická, jako že si vystačí sama. My jsme teďka máme krátce po 10, to znamená přece jenom slunce svítí ještě z východu,
Ale pokud budete mít někdy možnost se sem do vily podívat, což teda mimochodem není snadný, protože všechny prohlídky jsou zamluvené na několik měsíců dopředu, ale tak pokud ano, tak skoro bych doporučil jako zimní měsíce a odpoledne po 3. hodině, po 4. hodině, kdy do toho zasvítí slunce, tak najednou prostě ta věc se probarví do červená a vy zjistíte, že je vlastně nějakým způsobem translucentní. A ten efekt, já jsem ho viděl jenom jednou, je neuvěřitelný. Kdy jako najednou to slunce začne trochu zasilovat a vidíte, jak se to světlo začne v tom jako rozpívat a jak se tenhle ten materiál mění. Ta věc je velmi subtilní, má na šířku jenom několik centimetrů, to uvidíte z boku, ale to se dá pozorovat jako do nekonečna. Myslím, že to je lepší, než se dívat do krbu nebo na televizi a jako vystačí vám to na hodně. Jsou tady dva druhy závěsů. Tyhle ty černé jsou o něco jako masivnější než ty světlí. Ale opravdu zase to byl nějaký způsob, jak pomáhat jako členit ten prostor takovým jako neformálnějším způsobem a ty věci od sebe oddělovat. Samozřejmě, že ne akusticky, ale aspoň opticky. Tady konečně zase vidíme to, možná popojdeme jenom takhle kousíček, neuvěřitelné spojení vlastně se zahradou. Někdy se říká, že čím jdete výš, tím je ten výhled lepší. Já myslím, že tady to neplatí, jako tady tohleto je skutečně to spojení vnitřku a vnějšku. Nevidíte žádné bariéry, tohleto jsou skla obrovských rozměrů, zvláště na dubu, a je možné je takovýmhle způsobem spustit dolů. A což jako znova 1930, jako prostě po technické stránce, neuvěřitelný výkon. I dneska bychom možná jako měli velký problémy hýbat takovýmhle rozměrama skla. To znamená, když tlaková vlna jednu z nich rozbila, tak potom, když se v 50. letech nebo po druhé světové válce nahrazovali, tak se nahrazovali dvěma sklama a spojení nějakým silikonovým tmelem, protože to prostě není žádná legrace. Ale díky tomu ovládání elektrickému můžete tím sklem hýbat a můžete, a vlastně můžeme spustit další, děkujeme, a můžeme ho zastavit třeba v nějaký úrovni, jak budeme zasebovat, anebo to můžeme snížit třeba ještě na nějakých 90 cm, takže to poslouží jako zábradlí, když se vůbec nacházejí malý věši. Takže jako najednou ta věc může reagovat prostě na tu vnitřní potřebu. A teď jako v tuhle chvíli si říkáte OK, tak se nejedná jenom o optické spojení, ale jedná se o skutečné spojení. A myslím si, že prostě každý člověk jako miluje pobývat venku a snaží se trávit jako celá venku co nejvíc času. A kdykoliv dojde k něčemu tomu, že jako můžete vytvořit jako tohleto propojení mezi vnitřkem a vnějškem, že jste tak trochu venku, tak trochu vevnitř, tak máte napůl vyhráno. A tady, když se to přidá jako k tomu, že jsme v neuvěřitelném místě s fantastickou zahradou, s fantastickým výhledem a ještě v tomhletom velkorysém prostoru, tak nevím, jako jestli existuje moc jako míst jako s takovýmhle srovnatelným zážitkem na světě. A jasně, prostě není náhodou, že tahleta vila je na seznamu chráněného kulturního dědictví UNESCO. Jenom jsme takhle rychle proběhli vlastně tady hlavní obývací částí, kde vidíme nábytek, opět zelený Barcelona a vedle Tugendhat, ale všimněte si, že vlastně všechno tady má takovou jako jemnou, medovou, světlou barevnost a pak do toho přichází ty výrazný barevné akcenty, ale ty barevné akcenty jsou většinou u pohyblivého nábytku, to znamená u něčeho jako u toho nejmenšího. A to nejmenší, nejsubtilnější se vlastně jako tou barevností a tím zpracováním jako trochu hlásí o pozornost a myslím si, že díky tomu to velmi dobře funguje. Tady jsou ještě markízy, které samozřejmě během léta byly vystrčený ven a chrání vlastně jako tuhletu fasádu před přesýváním, protože se díváme opravdu na čistý jih. A vlastně u těchto celoprosklených věcí je mnohem větší problém přesývání než chlazení, takže tady se hledá nějaký způsob, jak tomu zabránit. Taky ovšem tomu pomáhá cirkulace vzduchu, na kterou se podíváme za chvíli dolů. A vlastně docela jako fantastický technický zázemí tohohle baráku znova na konec 20. let. Vstupujeme do jídelny, kde vidíme jídelní stůl, který má několik variant. Vlastně ta kruhová část, uprostřed vidíme, tak to byla nejmenší varianta, kdy kolem stolu mohlo sedět 6 lidí, si typnu, možná 8, ale pak se dá přidat ještě jedno tohleto okruží, další, a najednou vidíme, že ta kapacita může takhle prudce narůst. Není to až tak úplně snadný tuhle věc dát dohromady, ale přece jenom to práce pro pár lidí je, musíte přidat takovýhle nožičky, vlastně rozšířit to, posunout, ale všimněte si, že ta noha, která drží ten stůl,
tak je to zase úplně stejná noha jako nosná konstrukce a dokonce se nachází přesně uprostřed tady tohohle čtverce, který je vymezený nosnou konstrukcí. Takže když jako umístujete vlastně takovéhle věci, tak zase jako místo jako nenechal vůbec na žádný náhodě, umístil to naprosto precizně, naprosto přesně, tak aby to bylo prostě součástí toho domu. Zase ten samý princip, že jo, vlastně jako konzola, nějaká věc, která zase reaguje na vás. Stejný efekt, jako jsme už viděli jinde, na ohřívání vnitřní části skel, tak aby nedocházelo k jejich rosin. Je to pravouhlej dům, se dá říct, ale najednou, když jsme v jídelně, tak jsme obklopeni tady tou benovou dýhou z Makaseru, která jako najednou si připadáte, jako ta kresba je opravdu jak kresba stromu, vy si připadáte, jak kdybyste byli jako v nějakým jako vydlabaným kmenu gigantického stromu. A v tu chvíli zapomínáte samozřejmě, že jste v pravoubým prostoru. Jo? Najednou vlastně to má takový jako nějaký zázemí a teď se podívejte vlastně ven tímhletím směrem. Jako absolutní spojení jako vlastně s tou přírodou, takže to je docela dobrá jídelna, si myslím, že někdo chtěl mít jídelnu, to byla dobrá jídelna. Tady je možný vstoupit na terasu, což uděláme až potom, když půjdeme do zahrady. A jenom si všimněte tamhle, je takový velký kus mléčního skla a to je vlastně závětří. To znamená jako zase terasa a takhle otevřený prostor, může tady hodně foukat, tak si tady vytvoříte takovouhle část, jste pod střechou, jste krytý, neprší na vás, případně nesvítí na vás slunce, takže zase jako takový jako přechod mezi vnitřkem a vnějškem pomocí takovéhohle filtru. Takže přesto, že ta věc je celá jako formálně relativně jednoduchá, tak nabízí velké množství prostorů, které se můžou nějakým způsobem využívat jako a poskytují velmi pestrou škálu, jak to toho využívají. Svítidla, tři paraboly nad sebou, a vlastně tak, aby to světlo nebylo velmi tvrdý, takže najednou přechází jako přes ten filtr vlastně jako několika částí, no opravdu jako to, ten efekt je velký. Vstupujeme tady už do kuchyně, příprav na jídla, výtah na jídlo, který jsme mohli vidět i nahoře, když jsme se na něj nepodívali, ale to se propojuje celý ten dům takhle. A tady vidíme sloup, který je vlastně, ještě to uvidíme dole v garáži trochu líp, je to takovýhle X-ko a má 4 L-ka vznějšku a tady to tak není, ale dole jsou nítovaný a potom teprve na tom dal ten lesklej narezový povrch. Častokrát, když se ukazuje architektura, když se ukazují domy, tak se zapomíná na to technické zázemí, o tom se moc nemluví a říká se jako jo, to tak jako nějak tam má být, ale tady, v tomhletom domě, tady vidíme jako jednak, že už jsme v té servisní části, kde kromě nad nám garáž ubytování šoféra, ale tady taky služky přípravna jídla, ale když se jdeme ještě o patro níž, tak celý patro tohohle domu, přístupný na zahradu, je věnovaný technice tomu, aby tenhle ten dům mohl fungovat. My se na to podíváme, tohle je jediný vnitřní spojení pomocí kruhového schodiště točitého, který nás zavede do toho podzemního patra. Teď si všimněte zase jenom jako subtility, kterou tady uvidíme i na několika dalších částech. Tohle jsou takhle 3 mm, 4 mm plechy, sešroubovaný vlastně dohromady, že ta věc jako působí na první pohled masivně, ale potom se člověk podívá zblízka a najednou zjistí, že to jsou jako vlastně velmi jemné věci, tak, aby prostě plnili svoji statickou funkci. Stejně dveře, že jo, takýmhle způsobem vystužený vlastně pomocí konstrukce přinítovaný dohromady. Já mám radost, že tady se můžu potkat s někdo Černou s ředitelkou Vilitu Gendla. Dobrý den. Dobrý den. A ta nás provede technickým zázemím, protože to si myslím, že je nesmírně zajímavá věc a ona o tom ví úplně všechno, na rozdíl ode mě. Úplně vše ne, ale provedu vás nejdříve takzvanou klimatizační jednotkou. Možná nejdříve zaměříme pozornost na ten ovládací panel. De facto jsme si mohli nastavit, toto je naše volba, to je náš vlastně takový komputer, protože na kliku odbrzíme stopr, otočením si nastavíme vlastně to, co teďka momentálně v tom domě chceme mít. Teď například jste tam byli sami, takže nebylo příliš výcháno, ale byla by tam větší společnost v tuto danou dobu, tak bychom si třeba řekli, že si dáme polovinu kapacity nového, čerstvého, vyčištěného vzduchu, spěcháme, takže cirkulaci otevřeme na plný provoz.
Uvidíme, co se stane hned v první komoře. Dvojité dveřní jištění. Tak v první vzduchové komoře vidíme, že toto je vlastně komora se stávajícím vzduchem, který teď v objektu máme. To znamená, pokud budeme vyměňovat pouze polovinu kapacity, vrata ocelová se otevřou do poloviny. Zatímco nová komora, ta je vlastně dechem a výdechem napojena přímo na technickou terasu, která je před objektem. De facto samotná ta místnost, která má asi 2,5 metru hloubku, je rozdělena dvěma mezistropními konstrukcemi na tři prostory. V tom horním prostoru, protože teď už jsme vlastně dvě podlaží pod úrovní terénu, se pomalu nasává vzduch do té zadní části, ten strop je mírně zakřivený, takže se vlastně získává na rychlosti, otáčí se v té prostřední části, kde prochází soustavou sprinklerů, vodních sprch, čili tím průchodem ztrácí první vlastně prachové frakce, které si přináší z toho uličního exteriéru. A současně ta soustava těch sprinklerů dopadá na velký rošt, který je vlastně, na které jsou položeny balóny z moře vylovené, takže tím dopadem vlastně na ty kameny ten vzduch se ještě parfémuje solí. Pak se ten vzduch vlastně touto spodní částí dostává tak do té mixační komory a ten existující vzduch s tím novým vzduchem se nám smísí a pokračují do komory filtrační. Jak jsme tady hluboko pod tím terénem, tak tady máme horší signál, takže musíme asi ještě vedle na kotelnu a tak tyhle. Tím úplně nepomineme to ty filtry. Asi jo, musíme, no. Tady jenom jsme v bývalém skladu zahradního nábytku, takže si někdo může udělat představu o tom, o jakém rozměru se bavíme. A tady jsou krásně vidět detaily vlastně opravdu nosní ocelové konstrukce, takže tohle je to železo. Vlastně velmi subtilní věc, že když si dneska člověk řekne, co normálně nese dům, tak tady ho nese sestava takovýchto sloupků, ale jsou to teda takovýhle X-ko, L-ka snítovaný dohromady a nahoře je na tom ještě ten krásný lesklý obal, ale tady to není, jsme že jo, v technickém zázemí, tak není potřeba jako vykonávat jako tuhle tu parádu na první pohled. Pojďme se podívat, jakým způsobem se tady topilo. Tady dobrý si. Já si třeba zdůraznit, stejně jak jsem hovořila o vzduchu, Greta Tugendhatová například hovořila o tom, že postavili ještě spoustu domů po své emigraci a že někde se jí nedýchalo tak dobře jako v brněnské vile. Čili i sofistikovaný způsob vytápění odpovídá celému tomu velmi promyšlenému funkčnímu provozu. Špinavé provozy se nekříží vlastně s těmi čistými. Tak jako vzduch se nasával z technické terasy, čili zvenčí z ulice, tak úplně jednoduchým způsobem vlastně s hozem do koksovny padl za sezónu, jak jsme byli informováni, v podstatě železniční vagón koksu, takové bylo vytápění. A poté, co ta potřebná vlastně část dalším s hozem, toto už je nová technologie, byla přeložena do kotlu typu štrébl, tak po vyhoření vlastně se popel výmul, toto je část, která na ohřev teplé vody a potom se nasadil speciálního výtahu na popel, kterým vyjel nahoru a nahoře de facto chodníkovým výtahem byl normálně vyhozen do odpadu. Dnes už bohužel tedy samozřejmě tato technologie nefunguje, nicméně pětně i tato kotelna byla zrekonstruována. Podíváme se ještě do dalších částí toho břicha domu. Tady je teda instalovaná výstava fotografií z 50. let. Miloše Budíka. V době, kdy tahle vila sloužila jiným účelům. A to především jako rehabilitační tělocvik. De facto můžeme vidět, že speciální svůj pokoj mají i naše okna. Jak jste viděli nahoře, jak se ty okna zatahovaly dolů, tak si možná řeknete, kam se takovýhle okno asi zatáhne. Tak zatáhne se sem do místnosti, která bude mít 30 metrů čtverečních, možná celá. A jsou to vlastně jako tyhle ty dva kusy skla, které pomocí takovýhle technologie zajedou dolů a schovají se.
druhý okno, už tě můžeme se podívat. Vlastně viděli jsme, že jedno se nehýbe, dvě krajní se hýbou. Protizávaží. Dneska v části tohohle servisního zázemí je výstavní část, jsou tady kusy nábytku původní, které byly zakoupeny, a je tady taky model vily, tak na ten model se pojďme teďka podívat. Jdeme se podívat z ulice, takže nástup z ulice je opravdu přesně stejná úroveň, jakoby se auto mohlo vjet dovnitř, brána na fotobuňku, garáž, a vlastně vidíme tam to mléčné sklo a ten vstup schovaný za ten oblouk. Tady vidíme to okno s koupelny a tamhle nahoře vidíme ten světlík, jestli se můžeme podívat vlastně, kde, když jsme byli v koupelně uvnitř u Tugendhatových, tak vlastně jsme se bavili o tom příčném provětrání a osvětlení, tak vlastně tohle je ta malinká část, která vystupuje nahoru. Tady možná z této strany to bude vidět nejlíp, když se podíváme na tu střechu, tak zjistíme, že má opravdu jako tři samostatné části. Tohle je ta servisní část, která prostě obsahovala služebnictvo, personál, šoféra. Tohle je ta část rodičů a tohle je ta část dětí. A vlastně společně vidíte ten ochoz té terasy a že dokonce i personál má vlastně svoji vlastní terasu orientovanou na západ. Takže tady vidíme vlastně jako striktní členění toho domu jako na tři velmi odlišné části. Vidíme jako to horní, soukromý, pobytový, vlastně jako s relativně malýma okenníma otvorama. Vidíme mimochodem krásně, symetricky, Greta, Fritz, dveře, okno, okno, dveře. A vlastně najednou to hlavní pobytový patro vidíme jako úplně co nejvíc otevřený, co nejvíc propojený s tím vnějškem, s monumentálním schodištěm na zahradu. A potom jsme v té technické části a ta technická část je úplně uzavřená. Že? Takže ta věc je prostě jako, to má takový těžký, masivní, pevný sokl, ale najednou na něm začínala vlastně ta neuvěřitelná jemnost. Jak vlastně vidíme další sesínko, chaise longue, a ten princip jako té konzoly dovedený už úplně jako na maximum, že zase když jsme mluvili o tom jako vlastně měkkým pružení, tak tady vidíte, že žádný samozřejmě sloupky vzadu, jako 1930, 1928, jako nádherný. Tak my se vydáme ven na zahradu. Teď se všimnete jenom ještě podlahy, betonová podlaha v části kanalizace, která je takovýhle desek, aby se ty věci dali rozdělat, aby se nemuseli rozkopávat, když je potřeba něco upravit. To znamená, je tady myšlený jako opravdu i na jako technické aspekty. Jsme venku, jsme na zahradě, kde se dělila Československá republika, Československá federativní republika před 25 lety a tomu se bude věnovat ještě jiná část našeho vysílání, ale my se pojďme podívat takhle na dům. Vidíme, jak ten masivní spodek, už tehdy to tak skutečně bylo a dneska se k tomu vracíme zpátky, začíná znova obrůstat, tak aby se trochu stal součástí té zahrady, aby došlo k většímu propojení mezi zahradou a domem. A najednou se díváme vlastně jako na to otevření toho společenského patra, na to piano nobile, který je vyvýšený a díváme se jako na ten neuvěřitelný výhled. A znovu připomínám, jsme pod úrovní ulice. To znamená, když se díváte vlastně z ulice, tak ten dům vlastně působí jako relativně skromný a malý. To je myslím velký rozdíl oproti třeba spoustě architektury dneška, kdy někdo chce, aby ten dům zvenku byl strašně vidět, aby bylo vidět, že ty lidi mají obrovský množství peněz, si dovolili postavit takovouhle vilu, tak tady na to šli obráceně. Tak si říkali, ne, my využijeme ten pozemek. Zvenku to bude skromný, ale zevnitř pro nás, tam, kde se na to nikdo nedívá, tak tam to bude skvělý. Pojďme jenom na terasu pooběhnout nahoru. Zase schody, které spojují terasu a tuhle tu nižší úroveň terasu. A samozřejmě mohly to být relativně malé schody, no nejsou, jsou to prostě pořádné schody. Můžeme trochu nakouknout i na tu servisní část, vlastně teda samostatný objekt služebnictva a opravdu jeho oddělení od domu, takže to v podstatě nevnímáte, ale je to samozřejmě spojený jako do jednoho celku.
Tady se díváme na ten mosazný obvodový plášť vlastně toho křížového sloupu, který už jsme viděli několikrát, takže zevnitř nerezuje, je tady mosazný a v některých technických částech úplně bez obkladu. A tady vlastně vidíme to mléční sklo, závětří a zároveň odblokování servisní části. Pojďme se krátce projít po zahradě. Autorkou zahrady tehdy byla Markéta Miller Roeder a Markéta Roeder Miller a myslím si, že to je jako skvělý dílo, protože na jednu stranu jako samozřejmě stromy tady jsou, je tady vlastně ta příroda, je tady jako to chránění toho soukromí, ale všimněte si, že v podstatě jako podstatná a ta hlavní část té zahrady je vlastně prázdná. Je to volný otevřený prostor. Který dává vyniknout jako té vile. Mimochodem zase klasická bolest jako spousty jako velmi drahých současných rodinných domů, že někdo jako chce něco podobného, něco takového, ale rozhodně na to nemá ten pozemek. A najednou má pozemek, který prostě jenom o pár metrů obíhá ten dům a potom takový ta spojení nikdy nevytvoříte. Tady jedna důležitá praktická informace, když byste chtěli navštívit vilu Tugendhat, tak se podíváte vlastně a zjistíte, že teda opravdu prohlídky jsou zamluvený já nevím, o víkendech několik měsíců dopředu a i ve všední dny možná do června nebo do července, ale možná nevíte, že můžete kdykoliv přijít sem na zahradu. To znamená, když půjdete kolem, stačí prostě přijít, zazvonit a je to spoplatněný ten vstup, stojí to, já nevím, tuším 50 korun nebo prostě jako relativně nízkou částku a můžete se tady projít, můžete se projít po zahradě a můžete vstoupit i do technického zázemí. Jenom neabsolvujete tu klasickou prohlídku a nebudete vidět všechno, ale myslím si, že jako jít možno se zajít podívat tady do zahrady vily Tugendhat, skvělý zážitek, takže pokud byste si říkali, jo, my jsme v Brně třeba za 2 týdny a je škoda, že se sem nemůžeme podívat, tak takovýmhle způsobem můžete a jako maximálně to doporučuju. My se vydáme už jenom kolem toho servisního zázemí ke vstupu, aby jsme se podívali, jak ta vila vypadá skutečně v ulici a tím vlastně ukončíme tuhletu prohlídku. Tamhle dole vidíme vilu Lev Bérů, což byli rodiče Gréty a proto vlastně tohleto je opravdu ten svatební dar, tahle ta zahrada a vlastně i ta zahrada je dneska tady s tou cestičkou udělaná takovým způsobem, aby docházelo k propojení. Traduje se tady historka, že malí chlapci babičce občas sáňkovali nebo jezdili na saních až domů. Pro mě je typický, jak ten dům vrůstá taky do toho terénu. To znamená, všimněte si vlastně jako toho lomeného kamene, vlastně který jako to jsou terénní úpravy, takovýhle jako kaskády a ten dům je jako vyvrcholením jako vlastně těch terénních úprav, ale vytváří si takovou jako samostatnou specifickou část. Když rychle poběhneme, tak ještě uvidíme pohyb oken tamhle, který pomalu tam zajíždějí za stromem, jestli to můžete vidět, tak aspoň teď vidíte, už jsou okna zavřený, ten pohyb je docela rychlý. Spousta těch mísových věcí je opravdu takové jako mírný zvednutí na tu okolní terén, který vás dostane do takové jako pozice pódia, ze kterého jako opravdu pozorujete ten svět jako úplně z jiné perspektivy. Pozemek domů má kolem 2000 metrů čtverečních a opravdu plocha a vily Tugendhat 900 metrů čtverečních. Tohle to bude rozměr typnu si tak kolem skoro 40 metrů na šířku, jako je to teda pořádný parník. No. Ta vila prodělala neuvěřitelně pohnutý osudy, to si všichni můžete přečíst opravdu po těch 8 letech, co tady manželé žili, co všechno se tady odehrálo, od sídla gestapa až po jezdecký oddíl Rudé armády, přes následně rehabilitační centrum, spoustu dalších věcí, od roku 1994 je přístupná veřejnosti a před 5 lety byla dokončena ta poslední nejnáročnější rekonstrukce a já si myslím, že všichni, kdo se podíleli na té rekonstrukci, odvedli skvělou práci. A vlastně je skvělý, že takováhle věc jako přežila komunismus a že opravdu zůstala zachovaná, protože je jedinečná a myslím si, že nechybilo mnoho a mohla být jako úplně nenávratně zničená, ale naštěstí i v 80. letech podle projektu Kamila Fuchse došlo jako k důležitým záchranám jako toho domu a proto se zachovala dneska v takovýhle podobě.
Vždycky, když jste na nějakým složitým terénu, tak je dobrý, když máte jako několik možností, jak se dostat dolů, takže tady vidíte normálně jako kolem servisní části zase speciální napojení přímo na ulici. Vidíte si takového detailu zábradlí, znamená tam, kde se to ohýbá, tam, kde je to nejnáročnější, tak najednou vlastně ta noha je umístěná na kolmo, to znamená jako 45 stupňů otočená, tak aby tomu tlaku udalávala velmi dobře. Jenom zase vidíte to opravdu krásný plynulý propojení, vidíte zahradu, vidíte možnost přijet vlastně s autem až tady na tuhletu terasu. A mně přijde skvělý a považuji to za důležitý, že ten plot není žádná nějaká bariéra, která by vypadala jako několika metrová zeď, skrz kterou nemůžete nic vidět. Naopak vlastně ten kontakt je úplně jasný. A za ještě důležitější považuji tenhle ten průhled jako vlastně na to panoráma města, kde i komukoliv, kdo se pohybuje tady po ulici, vlastně je dán k dispozici. To znamená, není určený pouze těm majitelům domů, není prostě úplně odblokovaný a naopak říká, podívejte se, ten dům jako umožňuje tohleto dýchání toho prostoru jako z toho veřejného do dalšího veřejného, ale tohle to je naše. Úrovně terasy, to znamená pobytová terasa a ta servisní. A když jsme byli v té technické části a především ten spad toho koksu vlastně a popela, vlastně to propojení, tak tohle je ta část. Vlastně nejde to samozřejmě přímo na ulici, ale jde to tady na ten pozemek, na tu sníženou terasu. A tady vidíme znova to mléčný sklo, který nám takhle zakrývá jako ten hlavní vstup. Dneska v garáži je vlastně možnost koupit si lístky a takový technický zázemí. A my se loučíme. Já vám děkuju za pozornost a předávám slovo kolegyni Ivaně. Tak obvykle prohlídka domu u vstupních dveří začíná. Ta živá prohlídka Adama Gebriana po Ville Tugendhat u vstupních dveří končí, ale ne tak úplně, protože my se do Ville Tugendhat vrátíme s Rádiem Wave a Rádiem FM ještě dneska večer mezi 19. a 22. hodinou. Můžete na našich facebookových profilech sledovat živou diskuzi z obývacího pokoje Ville Tugendhat, takže ještě jednou si můžete užít onexovou stěnu. Diskutovat budeme s politiky, novináři, ale taky s umělci různých generací, kteří buď rozpad Československa zažili jako děti, anebo ho třeba vůbec nezažili. Takže dneska večer v 7 zase zpátky ve Ville Tugendhat.